Jsi připravený, kámo? Začneme nějakým 50, estrádním číslem. Teď, když jsou ty talenty, víš, rozumíš, jako... Kde je tady stojku? A... Já jsem myslel, že budu dělat Michael Jackson, to jsi nepoznal. Tak jo, jdeme. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u 52. Digitu, zdraví vás Petr Mára. A Honza Březina. Ahoj. Ahoj. Tak, po delší době začneme novinkami. Mm-hmm. Protože... Čili vracíme se k tomu old school Digitu, jaký znáte. Přesně jo. Tak. Jo. Vidíte, že jsme nahodili starší účesy a jede to. Takže, první novinky je sbírka konkurence pro iPad. Mm-hmm. Tak jak jsme očekávali, tak se začíná objevovat jedno zařízení za druhým. Úplně nejnovější záležitost z konce minulého týdne je Toshiba Folio 100, což je 10-palcový tablet postavený na Nvidia procesoru, běží to na Androidu 2.2 a vizuálně, když to bude někdo držet takhle, tak nerozeznáš rozdíl. Čili vypadá to úplně stejně jako iPad. Zepředu to vypadá úplně stejně jako, jako iPad. Ta věc funguje docela pěkně, vypadá to. Staví to na tom Androidu, takže máš USBčko navíc, máš k dispozici mini HDMI, takže jednodušší připojení na videovýstup. A uvidíme, jaký budou zkušenosti s Androidem 2.2. Jasně, čili hlavní konkurence iPadu je tentokrát Google, respektive jo. Apple versus Google a přesně operační tak, systém. Co se budeme podívat, že jde o operační systém. Přesně tak. Na Androidu 2.2 je postavený další zařízení, což je Samsung Galaxy Pad nebo Samsung Galaxy Tab, to v tom je ještě trošku chaos. Což je podobný koncept, ale menší zařízení 7-palcový. Čili tam bude hodně zajímavý sledovat, co je Nokia. Nokia má nějaký podobný zařízení? Nokia bude mít během několika týdnů Nokia World, kde bude představovat novinky na podzim, tak uvidíme, co tady přijde vlastně. Je tady ta koncepce té N900, tak je otázka, jestli ji budou rozvíjet dál. A hlavně bude zajímavý, jaký operační systém použijou, že Nokia pořád ještě staví na Symbianu, takže uvidíme si Android nebo Symbian nebo to si myslím, že bude zajímavý, no. Jak se vydá Nokia. Dobrý. Co ty? Hele, já tady mám novinku, která není úplně aktuální, ale myslím si, že by tady měla zaznít, protože z hlediska Apple ji jako důležitou vnímám. A to je to, že služba ilegálně.cz, což je webový portál, kde si můžete kupovat hudbu online, aktuálně nabízí skladby bez DRM, to znamená bez ochrany. Čili si stáhneš a můžete používat, konvertovat a tak dále. Co je velkou nevýhodou, je to, že to je Windows Media Audio, což je taky jako hodně smutný. Ale na druhou stranu, když si stáhnete tu hudbu pro Maca, tak si ji prostě skonvertujete pro iPhone, iPad, iPod a můžete ji normálně používat. Takže doufujeme, že Apple nějakým způsobem výhodově zareaguje se svým iTunes Storem a pochopí, že ten trh je i tady. Určitě, já si myslím, že se k těm novinkám dostaneme později, a že ten trend by tam mohl být. Když jsme u té Mac community, tak další zajímavá zpráva je, že Autodesk vydal AutoCAD pro Maca. Se vrací zpátky. Vrací se nám další segment toho profesionálního nasazení. Dobří holuby se vracejí. Doufejme, že nebude udělat to, co ostatní holuby. A asi ta motivace paradoxně není ta platforma jako taková, ale je to iPad. Protože současně s tím vyšel AutoCAD VS, právě pro iPhone a iPad, což je geniální platforma, kde vy můžete vzít svoje plány, dokumentaci z AutoCADu, můžete jít do exteriéru a přímo komentovat, sdílet, procházet všechno, co jste v AutoCADu udělali. To je hodně zajímavý. Jo, to je určitě důležitá zpráva. Stejně tak, pokud se bavíme o Macu a iPadu, tak je to pro mě Twitter. Twitter vydal aplikaci pro iPad, která podle mě krásně ukazuje možnosti toho zařízení a hrozně se mi líbí to, jak na iPadu funguje. Přestože spousta lidí, kterým úplně nesedla. Myslíš třeba mě? Já jsem zvyklý na Twitterific, který, nevím, asi je to prostě moje pomalost myšlenková, ale vzhledem k tomu, že teď třeba zrovna Twitterific nefunguje na iPhoneu, protože nefunguje ověření přístupu, tak třeba si zvyknu i na Twitter originálně. Já jsem měl Twitterific na iPadu a přišlo mi to hrozně takový jako tupý. No právě, to mi vyhovovalo, že to na mě nekladlo žádný mentální nároky, dobře. No je pravda, že tady musíš přesouvat ty panely zlevo dopravo. Já vždycky otevřu nějaký panel, nejde zavřít a tak. No tam není ten křížek, víš, že jsem to trefil. Ani červený kolečko.
Dobře, poslední novinka, kterou jsem měl možnost testovat a přijde na trh někdy přelom října, listopadu, je Nokia N8, což je nový dotykáč od Nokia, na kterým je zajímavý to, že poprvé je tam Symbian 3. Což zná, Nokia dál staví na Symbianu, dál jakoby bojuje s tím Androidem a Windows a iOS a snaží se Android, teda Symbian, udržet nějak při životě. Tady u toho zařízení je strašně zajímavý, že ukazujou, že Symbian 3 by mělo být řešení pro lidi, kteří mají rádi telefony. Což znamená, celý to rozhraní je postavený tak, aby bylo co nejvíc telefonní a co nejméně počítačový. Je tam spousta věcí napevno, sice tam můžeš programovat aplikace, ale je jasně definovaný 3 home screeny po 6 aplikacích. Jo, je to takový jako hodně telefonní a myslím si, že pro lidi, kteří chtějí používat něco trošičku víc než telefon, ale neorientují se v těch systémech, to může být alternativa. Jo, čili nejdou tou cestou, jako Android nebo no. iOS, ale jo, to asi dává smysl vzhledem tomu, že se obávám, že proti Apple a Google mají teď trošku stíženou pozici. Čili dělají něco podobně jako BlackBerry. BlackBerry, tak, ten tak, systém tak, je hodně, tak, hodně že, zaměřený problém s tím, možná víc na komunikaci jako textovou, ale já myslím, že Fini jakoby usoudili, že v tom směru té multimediální zábavy je ten Android a tohle dál, takže jakoby tam by mělo přijít to MeeGo, že jo, nebo jak se to má jmenovat? MeeBo, myslím, no. Nebo MeeBo. A Linux, jestli se nepadá. Je to postavený na Linuxu, no. A Symbian 3 by měl být z jejich pohledu něco jako návrat ke kořenům s tou funkcionalitou, takže tam samozřejmě Facebook a Twitter a Facebook je propojený s kontaktama a všichni se tváří, jaká je to bomba. Okay. To telefony nedělali. To telefony před 10 lety nedělali, to je pravda, no. To nedělali. Ne, tak jako, aby jsme byli pozitivní, tak jako N8 má fakt superovej foťák. No. Má tam čip o něco větší, než mývají běžný kompakty a ta věc opravdu hezky fotí. No. Já se přiznám, že jsem tenhle telefon zatím neviděl, ale věřím ti a těším se, až dostanu do ruky. OK, tak pojďme k tomu asi nejdůležitějšímu, vzhledem k tomu, že se vracíme ke kořenům i my jako Digit, tak pojďme se bavit o Apple. Tak vidíte tričko stylově. A o eventu, který proběh. Protože, jak jste si mohli všimnout, Apple streamoval online svůj to mohlo být, uvedení nových produktů. Tak. Pro mě zásadní novinka bylo to, že Steve Jobs už nenosí rolák, a že se nasadil normální triko, který já dneska tady mám taky, aby jsme byli stylový. Přesně tak. Takže pro mě největší změna teda, jo. Pozvali jsme Steve'a do Digitu a on poslal jenom triko, že zbytek nemá čas, tak jsme rádi aspoň za triko Steve'a, děkujeme, no. Takže pojďme se bavit o tom, co Steve představil. Co Steve představil? Tak začalo to těma všema obrovskýma úspěchama, tím, kolik lidí projde storama a statistiky a tak dále. Na tom je smutná jediná věc, že to všechno krásně funguje, jenom ne v Čechách. Že? Na druhou stranu těch zemí je málo. Že? Jakoby těch bylo 10-11, kde jsou fyzicky přítomní story. Já myslím, že jich je 11. 8, ale já si to z hlavy nepamatuju, takže jich málo. No. Ale prostě to bylo to klasické povídání na úvod, jasný. A pak se Steve dostal k iPodům, že celá ta věc byla primárně zaměřená na hudbu. Jak vnímáš nový iPody? Mně se líbí, jak se Apple poučil z chyb. To znamená iPod Shuffle, který zjevně jako spoustu lidí nepochopilo, že se ovládá přes sluchátka a nevidějí tlačítka na tom malém zařízení, tak jim prostě udělali nový zařízení, kde ty tlačítka jsou na něm. Tak jako, to je hezký, že prostě řekli, aha, tak to lidi nepochopili, vracíme se zpátky. Čili iPod Shuffle asi OK. Mně se líbil ze všech nejvíc, teda musím říct, že mi dává největší smysl, k čemu se asi dostaneme ještě. Protože, protože když se nad tím zamyslíš, tak podle mě éra MP3 přehrávačů jako single zařízení na přehrávání hudby končí. Protože MP3 dneska přehrává úplně všechno, že? Všechny počítače, telefony, iPady. Jako když bych chtěl MP3 přehrávač, tak jediná příležitost, kdy mi dává smysl MP3 přehrávač, je nějaký sport. Protože tam jsou telefony velký, těžký a podobně. A z tohohle pohledu Shuffle jako maličkatý zařízení, kam se vrátilo rozumný ovládání, zároveň tam zůstalo ovládání hlasem podle toho, jak to inteligenčně zvládáte, že jo? Tak jako to se mi líbí za $49, jo, velice rozumná investice. Hezký dárek, který jako většinou seženeš peníze, takže to dává smysl. Jo, máš pravdu, že v podstatě iPod Nano jde stejným směrem.
je to taky sportovní zařízení, který synchronizuje s Nike Plus, je dostatečně malý a myslím si, že tam bude hodně pěkný sledovat armbandy a pouzdra. Protože jak si všimnu, tak spousta lidí z iPodu nano dělá hodinky. Jo, tam je aplikace hodinky, takže když tomu dají pěkný pouzdro, tak věřím tomu, že spousta lidí to bude mít prostě jako, tam jako otázka, co ten klip vzadu, že jo? Na iPoda nano přidali klip vzadu, takže je otázka, jak se to tam vejde. Ale souhlas, pro ty, bych se nebál. Pro ty, co nevědí, iPod nano se změnil tak, že se z něj stal čtvereček podobnej šaflu, který má přes celý přední panel display, na kterém jsou velký čtyři ikony, dají se tam personalizovat to, co je na prvním screenu, vypadá to hodně jako iOS a jsem strašně zvědavý, jak na to lidi budou reagovat. Já taky, protože když si vemeš, tak minulá generace iPod nano bylo o videu, o nahrávání videa. Určitě. A to je prostě teď jako historie, jo? Což v podstatě přesunuli do touche. Do touche, přesně tak. Asi to smysl dává, mně se to zařízení líbí a uvidíme. Já si myslím, že to bude ideální pro běžce, stejně jako shuffle pro sportovce, jo? Že to prostě, ten segment jsou primárně lidi, co sportují, protože ten zbytek fakt lidi mají pokrytý v telefonech, anebo pak do toho segmentu touche, který je víc podle mě o hrách. Jo. Takže když to shrneme, tak iPod Shuffle je pro ty, co si myslí, že budou sportovat, ale vědí, že nebudou sportovat, tak ušetřej a dají za to jenom $49. Ne, Shuffle je pro ty, co běhají tramvaj. Dobře. Zatímco Nano je pro ty, co běhají po oválu a počou se trackovat v rámci Nike Plus. Dobře. No a třetí iPod, který nám zůstal v té řadě, iPod Touch, což je zařízení, který známe, který se posunulo dál funkcionalitou, zase toho umí víc. A je to iPhone 4 bez GPSky a bez SIM karty. Tam je podle mě zásadní Retina display a především FaceTime. Mm-hmm. Jo, protože Apple vzal tu technologii, který ukázal u iPhoneu a pozadě pomocí e-mailového kontaktu. Mm-hmm. Apple tam uvádí, že chce Apple ID, aby se mohl používat FaceTime, jo, což teďka přesně nevím, co bude konkrétně znamenat, jestli chceš me.com nebo ne. To uvidíme. V každém případě to je v podstatě iChat. Je to iChat zanej z Macu, předaný do iPodu. Do budoucna určitě v iPadu bude taky prostě kamera, ale je to jenom otázka času a s iPhonem v podstatě jsi schopen tak komunikovat, což se mi moc líbí. Jo. Jo, myslím, že to bude levný způsob volání. My jsme si s FaceTimem už trošku hráli a není to tak úžasně vykreslený, tím si říct, že to není prostě HDčkový video na tohle displeji, je to opravdu prostě webová kamera, ale proč ne, vypadá to hezky. Jo, já si myslím, že Apple tady tím sociálním směrem jde, další službou v tomto ohledu je Ping Pong, nebo ať mu budeme říkat jakkoliv, což znamená nová funkce v iTunes 10 a posléze v těch zařízeních. Ty už jsi se zkoušel socializovat přes Ping? Zkoušel jsem se socializovat, ano, už mám profil, když jsem na Twitter hodil odkaz na ten profil, tak mi asi 30 lidí napsalo, co to je za hnusnou URL. On má méně než 160 znaků, 159, ale tak jako... Takže jako zjevně je největším trnem v oku ta URL, která v principu, když si uvědomíte, že tu aplikaci používáte v iTunes a nikoli ve webovém prohlížeči, je víceméně úplně jedno, jak ta URL vypadá. Ale budíš, socializovat jsem se zkoušel, ta služba funguje jenom pro státy. A je to v podstatě jako i Facebook. Ne, pro státy, kde je obchod. A je to v podstatě takový Facebook na hudbu. To znamená, vy si koupíte hudbu, nebo vidíte pěknou hudbu, dáte jí like, což se vám líbí, vaši kamarádi to všichni vidějí. Je to moc hezký. V tomhle směru, na druhou stranu, když si s tím hraješ u nás, tak bez iTunes Store to nedává až takový smysl. Právě. Protože ty nejsi schopen třeba říct o skladbě, kterou máš ve své knihovně, že je dobrá, že se ti líbí. Což mě trošku mrzí. Ty musíš jít na iTunes Store, tam ji označit, jo. Což je prostě nonsense. No. Jo, to prostě u nás to podle mě fungovat nebude, takže všichni jsme si udělali profily, chvíli si s tím budeme hrát a pak to se zabalíme, předpokládám. No, na té službě je strašně hezký to, že Apple dostal svoji tradice a nedokázal se dohodnout s nikým dalším a to zařízení a to řešení je úplně uzavřený. Apple lakonicky oznámil, že jednal s Facebookem a že se jim nepodařilo dohodnout, takže jako to propojení tam není. Takže... Ale já myslím, že to byla věc spíš Facebooku, že se jim to nelíbilo. Protože Apple tam možný, měl show on Facebook nebo něco takového a Facebooku se nelíbilo, že by Apple využíval to rozhraní Facebooku a asi si dali nějaký podmínky, které následně Apple odmítne. Typicky, že by chtěli něco z těch peněz, co na tom ten Apple vydělá. A to se asi u Apple nikomu moc nechce, takže to je jenom takhle. Uvidíme, jak ta služba bude fungovat. Já si myslím, že tam je moc pěkný, že můžeš sledovat hudební kapely nebo lidi známí a vidět, co se jim líbí. Tam je... Protože upřímně, jenom to dopovím, u hudby je hrozný problém dneska najít skladby, který bys chtěl poslouchat. Protože to fakt jde jenom přes kámoše. Jo, u filmu si můžeš přečíst recenze, ale u hudby to už tak hodně nefunguje. U hudby je hrozně moc a jenom díky tomu, že ti kámoš řekne, tady to se mi líbí, tak to dává smysl. Jo. Takže jako myslím si, že ta služba jde dobrým směrem.
v zemích, kde funguje. Jo. Myslím, že může dávat smysl. U nás je to samozřejmě jenom test pro pár díků, který prostě si tam udělají profil. Nadiktuješ celou tu adresu, jo? Jo, jo. Ne, tam jsem chtěl říct ještě jednu věc, strašně bude záležet na tom, jak se to chytne. Protože třeba to sledování kapel je super, ale drtivá většina hudebníků to nepoužívá. To znamená, jakoby ta odezva je nulová. Takže pokud zrovna nechcete sledovat těch pár vyvolených největších star, který na to mají týmy, tak je otázka, nakolik to těm kapelám bude stát za to. Ten koncept je zajímavý a dejme mu čas. Já myslím, že jim to bude stát za to, protože oni tam rovnou linkují své skladby, z kterých mají provize, že jo? No, takže jako já myslím, že jim to dává jako velký smysl. Takže myslím, že to PR oddělení těch jednotlivých kapel se bude snažit pro to. Takže to není fail, Pink není fail, na rozdíl od ikonky. Ikonka je největší problém iTunes 10. Ale já se ti přiznám, že když jsem viděl tu ikonu, jak tam nabíjá, si říkám, tyhle, to je zvist, nebo něco takového, jako, fakt mě to zarazilo, jo? Teď už jsem si zvyknul, ale poprvé, když jsem tu ikonu viděl, tak mě taky zarazilo. Já jsem si nalepil takový malej post-it na to místo, kde ji mám v doku, abych se na ní nemusel koukat. Tužkou jsem si tam nakreslil tu starou. Ne, tak to je takový, jenom takový jako maličkatý rejpnutí. Hrál jsi si s iTunes 10? Hrál jsem si s iTunes 10 zatím velice lehce a kromě toho lehce předělaného faceliftu tam já zase tak velký funkční rozdíl nevidím. Jako já taky ne. Jako spousta lidí to strašně prožívá a pro mě je to prostě další verze iTunes. Přesně tak. Na druhou stranu, tam je hrozně zajímavý to, že iTunes jsou pro Apple vstupní brána pro lidi k Macu a k počítači. Takže jsou pro Windows, jsou pro Maca. A tím, jak teďka jí předělali, tak tím můžou dávat najevo, jak bude vypadat 10.7. Jo, čili trošku jinak uspořádaný semafor. Doufejme, že nedávají najevo na monochromatický vzhled toho levýho panelu. Uvidíme, jsem zvědavý, co z toho bude, jestli to je nějaký pokus, který se za pár měsíců změní, nebo je možný, že takhle testujou na uživatelích, protože ta skupina je obrovská, že u těch uživatelů iTunes je hodně. Já se bojím, že to nemají jako, jak změřit, jo? Že se vždycky ozvou tě, co se to nelíbí, a to, komu se to líbí, ten proč by to psali, že jo. Uvidíme. Další novinky, bylo poměrně intenzivně prezentovaný iOS 4.1 a dokonce lehoulince iOS 4.2. Tam je určitě zásadní podle mě pro majitele 3G iPhoneu, že konečně budou schopni čtvrtou verzi iOS používat. Ano. Protože už funguje dobře. Mně se líbila u 4.1, tam byla nějaká ta herní Game Center. To HDR bylo zajímavý spíš. Game Center je věc, která už tady existovala. Že? Je tady nějaký systém, který ale není přímo Apple. Ve Field Runners vidím nějaký jako kamarádi, mě tam obtěžujou. Já si myslím, že to má asi každá aplikace řešený zvláštně. Ne, to bylo, jako, byl to otevřený systém. Nebo Open Paint, nebo něco takového. Takže teď ta věc je oficiálně součástí systému, řešená přímo od Apple. Uvidíme, jak na to budou lidi reagovat. Apple oficiálně jako takovou tu mediálně dobře prezentovanou lahůdku přidal HDR fotografii, na který je zajímavý to, že když si to zapnete, tak vám to udělá jednak tu složenou fotku, ale zároveň vám to nechá i ty rozložený, kdyby se vám nelíbilo, jak to ten iPhone udělal, protože to vůbec nejde nastavit, je to jenom zapnout, vypnout. Takže místo jedné fotky máš 4, aby si zaplnil těch 32 GB tom svém iPhone, který jsi spořídil. Přesně tak. A co pro mě na tom bylo za důležitou zprávu je, že se zase jako taktně odsunulo uvedení čtyřkového systému pro iPad. 4.2. Listopad. 4.2 se posunula na listopad, přestože se mluvilo původně o září. A takže zase se kousíček jakoby nenápadně odsunulo uvedení čtyřkového systému pro iPad, což mě osobně mrzí. Já si myslím, že to může být s tím, že budou připravovat nový iPad. Což může být spojený s tím, že se připravuje na Vánoce nový iPad. No, což možná listopad už je trochu pozdě, ale já si myslím, že určitě budou chtít do iPadu dát kameru a možná Retina display. Můj odhad. Jo, čili je možný, že 4.2 vydají s tím. V každém případě, na co se moc těším, je AirPlay. Jo. Což je řešení takový, že si na iPadu pustíte film, máš nějaké tlačítko a on vám ho začne streamovat do Apple TV a ta to zobrazí na televizi. Myslím, že to nemusí být jenom přes Apple TV, ale funguje to i přes AirPort Express, jo. U hudby, samozřejmě ne u videa. Takže to je věc, která se mi moc líbí, protože mediální centrum asi řešíme všichni doma plus minus, ať už tam máme Mac Mini nebo nějaké jednoduché krabičky od Roku a dalších společností, které se dneska nabízejí. A s tím souvisí i Apple TV, kterou Apple uvedl za $99, malá krabička, HD, myškem připojíte do televize, nemá v sobě v podstatě pevný disk, respektive nemá žádný úložní.
Ano. To vy neřešíte, všechny data jsou do ní streamovaný. Mm-hmm. Zase je to služba, která je napojena na iTunes Store, mm-hmm. čili u nás ji až tolik nevyužijeme. V každém případě, ale budete schopný svý iTunes knihovny z počítače, ty filmy mm-hmm. a hudbu tam streamovat. Mm-hmm. Jo, takže pokud vám nevadí si filmy konvertovat do MP4, vypalovat si do nich titulky, tak to řešení můžete používat i u nás. V každém případě já to pořád vidím jako v našich podmínkách lehce nešťastný řešení. Přesně tak. ITV, to nový, tak jak je postavený, je podle mě konkurence satelitních televizí. Apple už je tak silný v nabídce, kabelovky v nabídce obsahu, že vlastně tohle zařízení není nic jiného než set-top box, který připojíš k svojí telce, aby ten obsah, který konzumuješ z iTunes, si velice pohodlně dostal na tu obrazovku. Jo. Není to počítač, je to prostě set-top box. A já bych se vůbec nedivil, kdyby dřív nebo později přišla nabídka, že když si předplatíš nějaký balík obsahu na iTunes Store, že tuhle krabičku dostaneš zadarmo. To je zajímavá myšlenka, protože o tom se mluví dlouho z hlediska hudby. Je možné, že by to fungovalo i tady. V každém případě Apple tam ještě nemá tolik studií domluvených. Mě tam jenom dva, myslím, ABC a Fox. A ne všechny seriály. Takže pořád ten content, ještě tam to obsahu není tolik, kolik by si potom představovali. Takže spíš čekají, až se tohle chytne a oni nasmluvají další firmy. Co je zajímavé, je tam přidán YouTube a Netflix. Čili Apple do svého zařízení pustil v podstatě konkurenci. U YouTube je to jasný, protože ty filmy jsou zdarma. Ale na druhou stranu, pokud se nepletu, tak Google už teďka připravuje YouTube, kde budeš mít filmy placený nebo první verze. Jo. A pak si dáváš kukačku do svého hnízda. A Netflix je v podstatě dneska online streaming filmů do zařízení. A je to konkurenční řešení, který funguje. Na druhou stranu Netflix je podle mě firma, která je velice vstřícná. Takže věřím tomu, že Apple tohle nedělá z čiré lásky ke svým uživatelům a bude tam nějaká obchodní dohoda. Určitě no. Netflix je velice pružnej a podle mě na všechny tyhle ty poskytovatele obsahu teď neuvěřitelně na americkém trhu tlačí satelity a kabelové televize, který v případě kabelovek začaly přidávat ty internetové služby a v případě satelitů jsou dneska ty nabídky neuvěřitelně bohatý ve velmi slušný HD kvalitě, takže jakoby tam je potřeba podle mě. Tam je ten společný nepřítel, který tyhle ty dva subjekty dal dohromady. V každém případě Apple TV jde na trh, který začíná být relativně hodně obsazený. Když se vnáš, kolik takových krabiček existuje, tak je desítky, jo, je jich jako mraky. A dává tam smysl napojit na ten iTunes Store. V každém případě, co je potřeba říct, pokud vám jde o HDčko, tak Apple TV dělá 720p, nikoliv 1080, čili to není to úplně full HD. Což na druhou stranu celou přímě je dneska víceméně jedno, jo? Pokud nejste člověk, který sedí půl metru od svý 1,5metrový televize, ten rozdíl pravděpodobně nepoznáte. Jasně. No. Takže jako to nevidím jako problém. Co si myslím, že na našem trhu určitě chybí je DVB-tečkový tunel a nahrávání z DVB-tečka. Jo, protože to je to, co tady lidi říkají. Tam není kam nahrávat, hodně. No. No, ne. A asi to prostě Američané v tom směru fakt fungují jinak, jo. Jo. Čili to je další věc. O jedné věci se diskutuje. A údajně v Apple TV by měl být iOS. Ano. A co by mohlo být zajímavé, kdyby Apple v budoucnosti Apple TV otevřel pro vývoj aplikací? Jo. Pak to dává ohromný smysl, protože vy si tam, jak máte aplikace v iPadu, hodíte na televizi a takové věci jako počasí, možná sledování nějakých zpráv, něčeho podobného může dávat smysl. Otázku je, jak tam vyřešit gesta. Třeba ABC Player, hele. Třeba. Jo. Čili jako tam jsou ty možnosti, je otázka, jestli on čeho takového půjdu nebo ne, jo. Jestli to bude další verze App Store prostě pro Apple TV a ty si tam dáš prostě jenom 3-4 zajímavé věci, které tam chceš mít. Uvidíme. O AirPlay jsme mluvili, na to se moc těším. Ano. A důležitý říct, že asi hlavním konkurentem v té oblasti je Google TV, který připravuje svěřeční s Logitech. A je to zase, je to na Androidu asi. Nebo na Chromos? Nevím. V každém případě tohle bude strašně zajímavý sledovat, protože je vidět, jak Google by strašně rád měl ty fyzické zařízení, ty řešení. V případě Androidu to úplně jakoby nevyšlo, že jo, s tím Nexusem a přece jenom se soustředili na vývoj toho operačního systému a to je další pokus jakoby proniknout do té fyzické podoby těch zařízení, což by se Google evidentně jako strašně líbilo, no. Myslíš, jako, že by chtěli vlastně ty zařízení? Protože tady to je s Logitechem, že oni dělají jenom softwarový řešení já a to vím, prostě no, hrnou, ale možná by získali ten podíl. Ale já si myslím, že Google směřuje k tomu mít jako ucelenější ty řešení.
Protože tam pak, že jo, to je pravda, ta šťávička z toho pomeranče stříká mnohem víc. To je krásný předobrat. Po poezii jsme z toho tady udělali. Takže prostě vymačkat to až na dřeň. No. Šťávička z pomeranče. Kam jsme se to dostali? Napadlo mě ještě jedno přirovnání, a to jsem nepoužil. Já myslím, že zůstaneme u toho pomeranče. Jo, já si taky myslím. Ale rozhodně vidíš, že jde prostě Google versus Apple. Hmm. Jo, Microsoft na tomhle poli nic zásadního nemá, ten má nějaký ten Kinect, který tak blbě přejmenovali, jestli to říkám vůbec správně. A to jde jiným směrem a je to herní konzole, že jo. Tady to je o úplně jiném segmentu. V každém případě, když já jsem Media Centrum řešil na doma, tak vedle Mac Mini, vím, že třeba LG vyrábí jednoduché řešení, prostě takovou tu klasickou krabici, jasně, máš tam dva DVB-T rekordéry, máš tam možnost přehrávání videa z disku, vzájemně to MKVčko a Víčko a přesně všechny ty formáty. A to je podle mě to, co bude zajímat lidi u nás. Jo. Apple TV si koupí lidi, co chtějí streamovat z iPadu. Tohle to má velice hezky vyřešení třeba Samsung. Protože ty asijské firmy dokážou jakoby pochopit tu naší mentalitu. Ta americká mentalita je opravdu jinde a neslyšel jsem o Američanovi, který by si jako nahrával film. Jako. Jo, to prostě, tak si ho za 99 centů půjčím, nebo si ho za $2 koupím, ale jako, jo, prostě, když máš 100 kanálů, když máš 100 kanálů a v každém ten film, co trvá normálně hodinu a půl, trvá 4,5 hodiny, protože je prohložený těma tisíci reklamama, tak prostě nahrávání z DVB, to je fakt jako nemotivuje, jako. Takže tady si myslím, že to je pro nás ten segment asi zajímavější, no. Ještě tam dopovím jednu věc. LG spolupracuje nebo chce implementovat Plex, což je řešení na Home Media Centrum, který je na Macu, a chce implementovat to rovnou do televizí. Jo, čili fakt do tohle segmentu jde hrozně moc společností a fakt to řeší. A čili tak uvidíme, jak to dopadne. Konec konců i Sony do svý Bravie, že jo, udělalo Bravia Link a spou tam internet, spou tam Facebook a YouTube a snaží se jakoby napojit ten obsah tam. To jako každý tady cítí tu příležitost. Takže to řeší, no. Tak jo, na tom jenom vyděláme, jako jo. Uživatelé koncáci. Tak jo. Dobrý. Jak celkově vnímáš tu keynote? Mně se to líbilo. Já jsem ji sledoval na iPadu online. Překvapila mě kvalita toho videa. Jo. Takže to bylo po dlouhý době do toho Apple investoval, do toho streamingu, aby byl opravdu pěkný v reálném čase. Já jsem myslel, že mi tam dvakrát nebo třikrát se mi to nějakým způsobem jako začalo sekat. Což je otázka, jestli bylo u mě nebo někde jinde. Ale jinak myslím, že to zvládli pěkně a mně se ten event líbil. Spousta lidí čekal iLifey, který si myslím, že můžou přijít kdykoliv. A hlavně tam v tuhle chvíli pro mě není moc co jako dál vylepšovat. Tam možná až dodělají tu řadu iPad, iPhone prostě na stejný linii, tak budou řešit dál. Ale nenapadá mě, co tam teď přidávat. Čili jo, mně se to líbilo a jen tak dál. Mně osobně se strašně na tom líbí to, že Apple zase ukázal, že ty věci jsou promyšlený ne jeden krok dopředu, ale 3 kroky dopředu. Jo, že prostě dokážou vzít Nana, udělat z něj ještě menší zařízení a použít to, co mají v iOSu, aby prostě si krásně přetahoval ikonky a podobné věci. Že dokážou ten touch, který by člověk řekl, že je zařízení někde uprostřed, neustále jakoby posunovat takovým směrem, aby byl zajímavý. Jo, že dokážou to ITV, který se v podstatě nikdy nějak zásadně na tom trhu nechytlo, nebo to nebyl žádný trhák, dělat tak, aby na to vždycky byla napojená nějaká služba a mělo smysl tu věc jakoby nabízet. Já myslím, že Apple TV bude ve státech úspěch díky té ceně a díky tomu propojení s těma zařízeníma. Nebo že si to lidi koupí, i když budou mít jiný řešení, tak si koupí Apple TV už jenom proto, že kupují filmy na iTunes. Takže tam si myslím, že to smysl bude dávat. Jo, souhlasím s tebou. Tam si myslím, že bude největší rozdíl mezi iPadem a všema ostatníma tabletama. Jako hardwareově to udělat dobrý, lepší, není problém. To zvládne každá čínská továrna. Přesně tak, ta samá pravděpodobně, která dělá iPad. Ale ten multimediální obsah má ten Apple neuvěřitelně jakoby nalinkovaný dopředu. Věřím tomu, že Android je schopný ve velmi krátké době nabídnout velmi podobné množství aplikací jako iOS. Já už myslím, že dneska mají jako desítky. Těch zařízení je hodně, je to poměrně rozumně postavený, ty vývojáři nemají důvod pro něj nevyvíjet. Ale multimediální obsah je něco, co nemůže dělat 1000 vývojářů. Zatím musí být jeden subjekt, který je schopný řešit ty autorský práva s majitelama těch práv. A nikdo takovej v tomhle okamžiku není. A Google TV je určitě krok správným směrem, ale je na startovacím bodě, kde byly iTunes před 5-6 lety. Že? Jasně, no.
jako Google do toho bude prostě partnerstvím, no. Zatímco Apple si jede tou uzavřenou linií, že jo. Tak Google prostě sbírá partnery. To je to, jak to dopadne, že jo. To je to, ten samý boj, jako Apple ved před 30 lety na poli osobních počítačů. Sám versus Microsoft, který to střílel, kam to šlo. Tak Google dneska dělá to samý a Apple dělá to samý to tenkrát. Akorát, že dneska do té bitvy jde podle mě s lepšíma zbraněma. No. Protože se na to připravil už 10 let. To je pravda. Měl na konferenci i Vozňaka, že jo. A to je těžký kalibr. A to byl těžký kalibr, ano. Výrazně těžší než Steve. To je pravda. Takový 4 Steve za jednou Vozňaka. Dobrá, dobrý. Tak jo. Hele, musíme říct ještě trika. Ano. Stihneme tohle vydat do středy? Stihneme to vydat do středy, je 1:45. V tom případě do středy do půlnoci máte možnost koupit omezenou sérii našich triček, pak už je nikdy neuděláme. Prosím vás, kdyby byl zrovna teď čtvrtek, tak už to neplatí. Platí do té středy o dva dny od toho dneska, jo? Víte, kdy to je, takže si to tam dopočítejte. Já myslím, že je to 8. No. Asi jo. Tak jo? Ne, já myslím, že to je 7. A nebo možná 9. Ne, 8. Máš to, je to 8. do půlnoci. Tak já se podívám, když už jsme investovali do těch hyperů, tak je to 8. Je to 8. Je to 8. Dobrý, hele, ten díl jsme přežili, pejsek nám staty nezboural. Super. A budeme se těšit u dalšího dílu. Hele, mějte se. Příště se uvidíme asi z Web Expa, ne? Asi z Web Expa, kde budeme dělat rozhovor s někým z Microsoftu. No. Pravděpodobně. Pravděpodobně. Uvidíme. Tak na jo. Na to bude sranda. Čau. Čau.